stěhovala do Plzně. Co bych dělala v Plzně? Tak tam je hodně obchodů, je tam hodně práce. No, to je hodně přírodu u nás. A tak si zajdeš někam do parku? No, to ne. Práce mám kousek v Německu lepší než v Plzni. A tam bys měl včeli v Plzni? Já myslím, že ne. Ale když chtí, tak si do Plzně zajedu. No argumenty, proč to prostě nešlo? Ale to máš přes rodinu. To zní lákavě, ale rodinu mám kvůli nás. Já nevím. A já třeba v Německu obchodní nějaký centrum? No určitě. Tak si zůstane v Německu. Vy tam bydli skoro půlka třídy, co se s ní chodil na základku. Příroda je lepší. Ale prosím tě, v Praze tam je parků, lesíků, obchody a práci. Prosím tě, a co se ti může líbit na ty vaší vsi? Co se může líbit v Praze? Co se ti líbí nejvíc, no, na vesnici? Je tam nuda, moc velký klid. No, lepší než je to zůd, ne? Ne. Tam si zvykneš. Nechci. Rádiu, pojď, je tam práce, máš tam spoustu kamarádů, spoustu známých. Honka mi říkala, že když mě dám muziku, tak... Já tě nerozumím a tam to nemám vůbec slyšet. Ještě jedno, prosím. Že mi maminka vždycky říkala, že když mě někdo nabízí bonbon, takže se nám vrátí. A tohle je bombon, radíme, tohle je výzva do jiného města. Nepotřebuji výzvu. Zůstaneš s rodinou v Třemešný? Jo. Proč? Radíme. Ještě se nám neřekl proč, kromě přírody. Ano, tak třeba kamarádi. Zvířata, pak třeba o rodině se nechce do Prahy. Ale musí mít domů přece, že se nechce. Co byste mít pro Prahy? Ne, mám tu třeba práci. Mám tu zbytek rodiny třeba. To je asi vše. Dobře.